Tady musím tak říkajíc tím svým výkonem překvapit. A to je daleko náročnější a navíc je tam dána kratší doba, protože v té zámecké expozici hraju zhruba 5 minut a mám 5 minut na to, abych nějakým způsobem ty lidi zaujmul a ti lidi jsou velmi citliví. Ta lednice je především nádherná, je to krásný zámek, i ten park je překrásný a to vše dýchá nesmírným géniem Loci. A je to výborné prostředí pro tu klasickou kytaru také, protože je tady spousta výrazně krásných akustických sálů, kde člověk může hrát a prožívat to místo. To místo se tím vlastně tak nějak oživí. Život bez kytary si těžko dokážu představit, protože se tomu 25 let věnuju naprosto intenzivně, ale určitě kytara v životě není všechno, ten život má jistě daleko jiné hodnoty. Myslím si, že lednice našla mě a já ji.